To jak je, co znám, pieczony koło spał. Protože mě nebaví mluvit ze Cindy. A by se s ním pohovala. Ale sám, kdybyste rádi si přijeli. Kdybyste radši přijeli. No není písamo. On tě kameruje, ale... No ne tebe, no to žádnej nejít, jen tebe, jsem dal úplně blízko tebe jenom. A mě nekamerují. Já ti nekameruju. Andušu, nesíce, že chceš kárat do pusy velkýho. Macatýho, helejte jak bydži tady. To je dům. Andrušo, Andrejo Nováčková. Andrea Nováčková, znáte jí přeci. Přece, znáte jí, že jo? No jo. Pomůžníky. Ale... Ondro, ale fajně chodíš se v botech, jo? Budeš to tady prát ty.